Krásný večer vám všem u televizních obrazovek a speciálně vám, kteří stále a pořád pokoušíte své štěstí. Vítejte u Sportky. V nedělním losování nám opět padla vysoká výhra a já jsem přesvědčen o tom, že jsme někomu z vás opravdu udělali velkou radost. Saska díky svým projektům dělá radost i těm nejmenším, aktuálně pak dětem z Ukrajiny. Každou sobotu až do konce června právě děti z Ukrajiny se mohou zúčastnit sportovního odpoledne, které pro ně Saska připravila na hřišti pražských studentských kolejí na Strahově. Dneska se nacházíme na strahovském areálu, máme tady pronajaté hřiště, které jsme pronajali v rámci integrace ukrajinských dětí. Dneska tady máme cca 10 dětí. Ten program, který kluci připravili, tak je úžasný, děcka to strašně baví a doufáme, že to bude pokračovat a že dětí bude jenom přibývat. Na začátku byla trochu jazyková bariéra, ale musím říct, že jsme byli i s kolegou velice mile překvapeni, že děti velice dobře chápali ty cvičení. Byl tam jeden chlapeček, který všemu rozuměl, tak třeba to tím dětem i vysvětlil, to nám velice pomohlo. Použili jsme tady nějaké hry, co používáme v programu Gymnathlon, zábavní hry, děti hodně běhali, skákali, házeli jsme míčem a doufám, že i nadále se budeme takhle vídat o víkendech i s dětma tady. V podpoře Ukrajiny se Saska angažuje zejména ve volnočasových aktivitách a podpoře sportování dětí. Konkrétně kolejím Strahov jsme darovali sportovní vybavení. Děti si přáli zejména volejbal, takže jsme darovali volejbalovou síť, ale i kopačáky a podobně. Jsme úplně nadšený, protože děti jsou nadšený a zatím získáváme vzájemnou důvěru. Doufám, že se to povede vybudovat, protože vlastně už od této soboty to bude až do konce června pravidelně každou sobotu. Pořádně na hlas. Takže sportu! Good! Well done! Je mi jasné, že teď už vás zajímá, jak vypadá dnešní super jackpot. Vypadá skvěle. Dámy a pánové, 115 milionů 100 tisíc korun. Máme čtvrtý den měsíce května. Ve studiu je samozřejmě notář. No a společně čekáme, jaká čísla vylosujeme. Tak se pojďme podívat na první tah. 4. 47. 45, 11, 37, 27 a dodatkové číslo je 35. Teď už se dozvíte, jestli úspěšní budete i ve druhém tahu. A právě druhý tah v neděli udělal radost sázejícímu z Moravskoslezského kraje, který vyhrál přes 6 milionů korun. Ještě jednou gratulujeme. A ve druhém tahu losujeme čísla 31, 13, 29, další míček a číslo 4, 45, 40 a dodatkové číslo je 35. Před námi je oblíbená šance. Teď už opravdu s velkým napětím čekáme, jakých 6 čísel v šanci vylosujeme. 431, 103. Do dnešního dne máme v letošním roce 43 milionářů. Přibude další, pojďme se podívat. Tady je tabulka výher prvního tahu. Nejvyšší výhra přes 21 tisíc korun. Druhý tah pak nabízí dalšího milionáře. Výhra přes 1 milion 800 tisíc korun. A my gratulujeme. Pojďme se ještě podívat, o jaký super jackpot budeme hrát už za 2 dny, tedy v pátek. Těšme se na 118 milionů 300 tisíc korun. Krásný večer.